Partisaurus. www.partisaurus.cz. Zábava je nutností, ale bojíte se starostí. Tak zvolte nás a vše půjde s nás. Let's look! Já, ty seš ale pěkný. Nekoukej na mě tím očičkem. Já mám trošku strach. Odkud seš ty jeden? Já vám prozradím ještě, jak se jí jmenuje. Vy by si tam asi žádné obrázky nevešly. Ale vešle, no dobře, už se vzteká. Velký ohňostroj. A kdo se teď nedostane na tu módní přehlídku, tak může klidně potom přijít třeba... To je legrační, holky. Ať se vám líbí i další naše videa. Váš Partisaurus.